Je to jen pár týdnů, co vedení fotbalového klubu Sigma Olomouc vyhlásilo boj s rasismem, antisemitismem a vulgaritami na stadionu. Zpřísněná opatření se ale nesetkala s pochopením části radikálních příznivců. Před utkáním s Jabloncem ultras uspořádali protestní pochod městem. Vedení klubu nám nebude diktovat, jak máme fandit. Prohlášení na svých internetových stránkách podpořili ultras pochodem od radnice na stadion. Vedení by se mělo uvědomit, že tady byli včera, jsou tady dneska, nemusí tady být zítra a my tady budeme pořád. Před stadionem pak radikálové žádali odstoupení předsedy klubu Gajdy. Emoce se snažil sklidnit trenér Pulpit. Řekli jsme si v hospodě, že se teď sejdeme a že dneska necháme ty zbraně a budeme fandit a vyhrát. Nemáme žádný zbraň, my fandíme. Pokud některým jedincům mezi fanoušky vadí, že nemohou řvát rasistická hesla, tak s tím my nic neuděláme a o takové fanoušky my nestojíme.